krásný adventní den. Já bych vám rád představil novou knížku, která se jmenuje Výchova jako dobrodružství. Tato knížka vlastně vznikla na přání hodně mých přátel a kolegů, aby jsme se podělili o těch 30 let zkušeností práce s dětmi na táborech, v oddíle, ale hlavně v gymnáziu Přírodní škola. Ta knížka představuje ty důležitá témata, která ve výchově se možná opomíjejí a nám se nějakým způsobem zdála významná, ať je to práce s kolektivem, s dětskou samosprávou, ale i třeba to, v jakých podmínkách máme ty mladé lidi vychovávat. A aby to nebyla taková teoretická nuda, tak je tam spousta příhod z toho, co jsme zažili. To jsou takové ty modře psané části. Takže vlastně tu knížku je možno číst dvěma způsoby, buď to celou, anebo si jenom vybrat ty zajímavé příhody. A je psaná i tak, aby se dala otevřít vlastně na kterékoliv stránce a kdykoliv, tak jak si člověk bude nést v kapse, otevřít a jenom se inspirovat. Takže bych vám moc přál, aby vám tato knížka přinesla nejen poučení, ale i radost a hlavně takovou tu důvěru a odvahu dělat to s dětmi opravdově a nebát se nových věcí. Hodně štěstí, přátelé.